Čau lidi, vítám vás u svého dalšího videa z hry NHL 24. Ano, někteří z vás jste si možná všimli, že jsem minule řekl 25, samozřejmě jsem to udělal naprosto schválně a čekal jsem, kdo z vás se ozve. A pár se ozvalo, takže jim gratuluji a ostatním sledujte ty videa pořádně. Ne, nemusíte. Užívejte si to, odpočívejte u toho, nemusíte mě vlastně víceméně ani poslouchat, pokud vás baví hra jako taková. Doufejme, ano, budu se opakovat, ale doufejme, že se všechno dobře natočí, protože upřímně řečeno, jak můžete vidět vlastně i kolem mě, tak já jsem to měl vždycky tak hezky rozmazaný, vypadalo to moc hezky. A víte proč? Protože jsem tam měl nějaký super plugin v OBSku, který byl skvělej, a já jsem strašně dlouho schválně OBSko neaktualizoval, ani nevím z jakého důvodu, ale protože jsem říkal, hele, nestreamuji, jenom natáčím, proč cokoliv měnit, ale dneska jsem si aktualizoval všechny různé věci, tak jsem si řekl, OK, aktualizuji si konečně i to. A co se nestalo? Za prvé, OBSko vypadá jinak, takže budeme doufat, že i přesto, že vypadá jinak, tak se všechno natočí, jak by mělo, včetně mého zvuku, obrazu, všeho. Ale co se taky změnilo, tak to je to, že vlastně s tou novou verzí OBSka, tak tady ten plugin, který byl do této chvíle zadarmo, tak je placený. Vůbec nevím, kde bych ho měl koupit, respektive asi bych to někdy vygooglil a našel. Ale vlastně se mi to nechce platit, protože mi to přijde vlastně jako docela jako zhovadilost, že prostě to tady dlouhou dobu bylo free. A oni místo toho, aby tam přidali nějaký funkce a udělali free a nějakou placenou verzi, tak to prostě celý zamkli a to mi nepřijde úplně fair. Takže vlastně to, že jsem to aktualizoval, tak byla nejhorší věc, co jsem mohl udělat, ale co se dá dělat? Hold, to prostě občas jako takhle nevíde, ale doufejme, že to důležité je to, že vše uvidíte. A to, že to tady za mnou nebude rozmazaný, myslím tím za tím rámečkem ta hra, tak to vám se snad tolik vadit nebude. My se každopádně pustíme do hry a budeme doufat, že krom toho, že OBSko vypadá jinak, tak hra jako taková bude vypadat furt stejně. Hrál jsem zase pár zápasů za kamerou, bylo to teda v průběhu už minulého týdne, od té doby jsem se víceméně v práci vůbec nezastavil, byl jsem tam vždycky od 8 asi do 6 do večera, což možná nezní úplně tak hrozně, ale je to hrozný. Takže jsem vlastně vůbec nic nehrál, nenatáčel jsem žádný deskovky, vlastně vůbec nic jsem krom nějaký jako socializace s ženou nezvládal a tím pádem to právě dnes zkusím natočit nějaký NHLko, nějaký UFCčko, nějakou deskovku a tím to vlastně víceméně pro tenhle ten týden pro mě taky končí, protože dneska ve čtvrtek 23. listopadu, tak zase odjíždím do Brna, budu se vracet až v neděli. V pondělí potom komentuju po dlouhé době Šance ligu a to v Jihlavě, respektive samozřejmě ne v Jihlavě, protože tam se staví ještě stále nový stadion, ale bude to tedy tím pádem v Pelhřimově, což je kousek od Jihlavy a tam právě Jihlava teďka hraje domácí zápasy, takže pokud byste chtěli slyšet můj hlas jakožto komentátora, tak můžete v zápase pondělním, kdy Jihlava bude hrát, proti komu, to vám neprozradím, běžte se na to podívat. Ale teď už tady je to důležité a chtěl jsem teda samozřejmě říct, a to je to, že vlastně teda tím pádem v pondělí zase pojedu do Jihlavy, respektive do Pelhřimova, v úterý potom budu v Brně a potom se vrátím do Prahy a zase budu muset naskočit do toho pracovního kolečka, takže uvidíme, kolik teďka videí v průběhu následujících týdnů bude. V lednu se potom stěhuju, ale to doufám ještě jako mezi tím to xkrát řeknu a mezi tím ještě to určitě spousta uděláme. Každopádně já vlastně nevím, proč to nezapínám, protože se o tomhle všem můžeme bavit i při zápase. Co se týče zápasů jako takových, tak máme odchytených 21 zápasů, což mě nepřijde vůbec málo. Myslím si, že v tomhle případě tak nás trenér nasazuje víceméně snad do každého druhého zápasu a víceméně se s naším kolegou střídáme. Máme 2,71 gólu na zápas a 89% úspěšnost zákroků, 9 výher, 6 proher a 5 proher, pardon, a 3 prohry v prodloužení nebo na nájezdy. Myslím, že to bylo jednou, dvakrát na nájezdy a jednou v prodloužení, ale to je teď v tuto chvíli víceméně jedno. My se pustíme do zápasu a budeme hrát tedy samozřejmě, jak už jste si všimli, proti Bostonu, což nebude vůbec jednoduchý soupeř, tak uvidíme, jak se nám bude dařit. Jinak upozornili jste mě správně, že mám nastavenýho nováčka, což jsem si vůbec nevšiml. Bylo to kvůli tomu, že jsme tady měli jeden den návštěvu a já jsem to nastavoval pro ně, když hráli hrát teď, což je úplně ten nejklasičtější mod. A nějakým způsobem tak se mi to dostalo k tomu, že se to přeplo i v BioPro, což mě překvapuje, protože mi přijde, že se tady tyhle ty věci vůbec nepropisujou. Takže si to zase nastavíme zpátky. Schválně jsem to nechával na tu kameru, abych vám to tady ukázal, přestože byste to tady případně taky mohli vidět. A uvidíme, jak se nám bude dařit. Hymnu neslyšíme, protože jsme vypli úplně všechny zvuky, kdyby náhodou se tady zkoušeli zase někdy tady nějaký interpreti hlásit o svoje peníze za nějaké skladby. Teď jsem dokonce dával dvě námitky právě na NHL, protože když se s náma trenér mluví,
tak to většinou končí tak, že prostě z toho je nějaký ten copyright strike, ale to vždycky vyřeším. Tak dlouho jsem se vybavoval, až samozřejmě přišla zásilka, protože prostě kdy jindy než právě teď, celý dopoledne jsem v klidu a nenatáčím a pracuju a najednou, když začnu natáčet, tak přijde zásilka, ale tak bývá, takže v pohodě. Já už si z toho nic nedělám. Teď se zase samozřejmě budeme koncentrovat na zápas a budeme doufat, že Vegas porazí Boston, protože my bychom potřebovali vyhrát. Myslím si, že Boston je na tom jako samozřejmě líp než my, což není zase tak těžký, protože... Proč se to občas seká, to je hrozný. Protože my na tom nejsme úplně líp. My jsme podle mě kolem 20. místa, což si myslím, že jako není úplně to, jak by se to tady Vegas představovalo. To je docela obětavá nahrávka od Eichla, který ještě i v tom pádu dokázal najít svého spoluhráče, ale bohužel to k ničemu nevedlo. A Pastrňák, která jako slušná petelice. Nás docela tlačili, ale naštěstí jsme to zvládli. Pojď. Pojď. Tady ty načítání těch osobních soubojů, to mě fascinuje. Jak ta hra je na to ujetá. Je prostě furt... Jo, Krejčí hraje. Tak kdyby třeba tohle to propadlo, tak... Tak bych to asi vypl. Protože jsem byl u tečky, ještě dole, tak abych prostě vykryl toho prostoru ještě víc. A kdyby to stejně nevyšlo, tak vlastně nevím. Tak bych fakt už jako nevěděl, co mám jako dělat líp. Každopádně Krejčí na boli, dobře no. Boston z posledních 10 zápasů poslal 4 výhry, to není moc, ale o to víc se samozřejmě budou snažit vyhrát dneska, tak doufujeme, že ani dneska se jim tady tahle ta bilance nezlepší. Takže naopak my to zvládneme, jinak mám tam zase nějakou výzvu od trenéra a to je to, že bych měl mít z následujících 3 zápasů asi v průměru B+, za týmovou hru, což je něco, co se strašně špatně jakoby načítá. Tak uvidíme, jestli nám to vyjde a jestli to nakonec takhle jakoby vyjde, protože to jsou jako nahrávky, že jo, teoreticky asi i vyhraná bitka, ale jak jsme tam jednou četli, tak za bitku jsme dostali naopak mínus, takže já nevím. I přesto, že asi byla vyhraná, těžko říct. A tím pádem v tomhle případě si myslím, že je to hlavně o tom rozhrávání v ten správný moment, což přiznejme si, není moc častý, jo, takže uvidíme, no. Jak to bude, jinak Krejčí tyjo teďka skoro měli dobytky tyjo, tam si tam vyšlápl na jednoho našeho hráče, ale nikdo ho nechtěl pomstít. Asi si říkali, že proti Davidu Krejčímu nechtějí úplně tady fajtit. Roy, hezká nahrávka. Michael, hezká střela. Ale Mark tohleto podržel. A bude přesilovka pro Boston. Zase úplně nejdál od našeho obranného pásma, někde v útočním pásmu a prostě zbytečný faul. Dokonce Eichel za crosscheck, ale to teda popravdě netuším, kde se vzalo. Samozřejmě v té animaci to tam možná i bude někde vidět, ale no, super. Super, tak jako ano, byl tam ten faul, ale proč to Eichel udělal, netuším. Nepřišlo mi, že by to bylo nějak jako potřeba to tam takhle jako umravnit, ale dobře, no. Ještě to neprošlo na toho, a někdo to tam je s 18, ale ještě, že to neprošlo, protože tam by to byl asi velký problém. Kdyby se tam otočil. Jo, Zacha to byl, no vidíte to. Tak Zacha tady byl v zajímavé příležitosti, kterou ale naštěstí neproměnil. Dokonce i ve 4 útočíme. No a teď rychle zpátky, pánové. Super, to zvládli perfektně. Zase odebrali kotouč. Ježišmarja, potom tady, ale oni zase takhle divně přišli. 11 osobních soubojů, pane bože, to jsou jatka. Já se toho fakt nebojí. No. Ale nevadí, jako tak pro Ulmarka jako samozřejmě zákrok, ale tady tohleto je super. Hrajeme v oslabení daleko v útočném pásmu, což je super. Pro Boston o to těší, jako tady tuhletu přesilovku využít. Teď ale tady Rybrask, který se hodně rychle rozjel zpátky do našeho obraného pásma. Ne, plně nechytnu. Bohužel, udělal jsem maximum, jsem spokojený. Zákrok tam jakoby přišel, potom propadl. Nemám hodnocení, bohužel.
Bohužel v tomhle případě si myslím, že jako mohl jsem být možná větější věc vepředu, ale beru to, že prostě v tomhle případě tak ještě nejsem tak zdatný brankař, ještě nemám takový hodnocení, abych tady chytal všechny tady tyhle ty věci, takže pohoda, pohoda. Ale ideálně nedostat druhého góla, naopak se pokusit vyrovnat ještě v té první třetině. Přece jenom hrajeme doma, jo, tak pánové se tady teďka teda docela dobře zablokovali. Boston toho využije. A naštěstí ne úplně dobře. Co Stone? Jak už to kapitán by to tady měl rozjet. Další faul a kde jinde než v útočném pásmu, tak evidentně si pánové dneska řekli, že to prostě budou hrát všelijak. Řekněme všelijak, protože tohle byla další opravdu zbytečnost, která nám to celý může ještě hodně zkomplikovat. Dokonce teďka Boston udržel útoční pásmo a 100 gol. Hezky to zvládli. Tak jo, tak dvě přesilovky, dva obdržený góly. Tohle to bylo hustý, no. Krásně si to tam obtočili zpátky před brankou a Bergeron už jednoduše uklízel. No. Tohle se stává i v reálu, no. Prostě brankář, a to mám teda ještě výhodu, že já jako vidím za tu branku, ale brankář neví, jestli koukat zprava zleva. Jako jasně, ten hráč za brankou měl hokejku na druhou stranu, to znamená, asi by to tak rychle neoběl. Ale teda jako hustý gól, klobouček. Tohle se jim fakt povedlo. Já jsem se bál toho, že ten zápas s Bostonem bude těžký. Ale říkal jsem si, hele, s Bostonem, vy máte všichni Boston rádi, tak to prostě musíme zkusit. A furt máme dost času, samozřejmě jakýkoliv obrat nebo tak, ale jako samozřejmě dva góly, není to příjemný. Teď teda jsme mohli podle mě dát góly do prázdné, ale toto už se na té čepeli asi zvedl, nebo nevím proč, nakonec ta střela nepřišla. A tak tedy po první třetině 2-0 s tím, že podle mě máme i méně střel, jako by Vegas byli aktivnější, 7 střel, to je hodně málo, ale bylo to hlavně díky těm faulům, který jsme tam prostě měli, takže to bych chtěl by to teď, aby jsme i my využili tu první nabídnutou přesilovku. Máme na to spousta času, dokonce jsme začali skvěle, protože jsme vyhráli vazování. Mark teď skvělý zákrok teda. A tohle už bylo střední pásmo. Tohle už bylo střední pásmo, takže se bude vazovat o něco dál od Ulmarka. Ale chtěl by to dát góla, sakryš. Chtělo by to. Ten bohužel přišli jako touč. Tak pojďme. Stone zaveze, rozehraje. Jdeme na to. Pojď s tou nezabojuj ještě. No, super. To je dobrá teďka, jako dobrý tlak. Je, před branku, tam už to stačilo tam chodit. No a tady tohle jsou ty nahrávky o mantinel, co to zase bylo pro boha? Ještě, že nedokázali vyhodit. No, tohle nebyla moc dobrá střela. Teď jsem měl natlačit před branku, přece ne. No. Kdo jde ven? Dobrý, další Boston, ok. No, není moc času, přiznejme si. Pojďme využít tu přesilovku 5 na 3, tak můžeme pokračovat dál v přesilovce. Tak 5 na 3 jsme nevyužili, tak 5 na 4. Je, ale tak oni to nahazují jenom backendem a všechno. Hezky. Tak to nakonec propadlo někudyma. Tak dobrý, tak ze strany Bostonu byla využita první i druhá přesilovka, v našem případě až ta druhá. Ale samozřejmě bereme, ten tak byl velký už díky té předchozí přesilovky
přesilovce 5 proti 3, takže tohle to asi jako berem. A chtělo by to, abych teďka si i zachytal, protože zatím to na nějaký B plus asi nevypadá. Na druhou stranu mi přijde, že za to brankaře prostě jako dávat dobrý výsledky, respektive známky, tak to je prostě, nechci říct unreal, ale je to fakt hodně těžký. Škoda, že se i ta druhá střela šla do mě, nebo to už bylo do branky, ale na tu první zachovu střelu jsem dokázal zareagovat, což jsem rád. Tak, týmová hra, rozhrávka. Well, the shooter's in a coveted spot on the ice, right in the middle of it, with a good look, and he makes an incredible save. Pojď před branku. Je, to byla škoda, že to ještě neskusil. Tady kdyby přišla ještě ta jedna hrávka, tak si myslím, že by z toho byl na 99% gol, protože tam by to bylo víceméně do prázdné. Jinak fakt to hodně z osobní soubojů, ne, že ne? Tyjo, Ulmark má větší průměr gólů na zápas než já. Má teda víc zápasů a má potom, myslím si, že lepší procentuální úspěšnost, ale za gólu na zápas má víc. On 27, měl 29, myslím. Ale zatím se tady tohleto skóre zlepšuje, protože má zatím ve svém skóre pouze jeden obdržený gól. My dva, takže se to taky jako teoreticky zlepšujeme, ale přiznejme si, ještě je hodně času na to tady pokazit. Taková střela, nebo zachycená, nebo já vůbec nevím, jak bych to řekl, protože ta střela víceméně jako by vlastně ani neproběhla od Krejčího. Ulmark drží. Ulmark drží a nepouští. 7-5 navazování, jsme na tom trošku hůř, ale to se nedá nic dělat. To je dobrá nahrávka. Teď se to k nám nedostalo, což je fajn, jsme rádi. Teď jsme si už dlouho nesáhli na kotouč, to se mi nelíbí. To se mi nelíbí, to je takové potom, že přijde jedna nějaká složitější střela a většinou z toho padne gól, což bych si teďka nerad přivolal. Takže o tom samozřejmě mluvím, abych na to byl koncentrován. To je přidávka, protože týmová hra. A další jako docela tvrdý bodyček, který opřím. Ach jo. Já nevím, co mám dělat v těch situacích, prostě. Oni si mě tady prostě vždycky vymíchají, jakože sorry, ale jako najednou sám před brankou, naznačení do forehandu, tak jsem tam šel s ním a on to prostě tím forehandem stejně pošle takhle přesně k tyčce. Tyjo, Marchand 28 gólů jo, a Pastrňák 17 jenom. Pustý. Tak nic, můj průměr gólů na zápas se zhorší. Co se dá dělat? Ale je to teda tak, že prostě Boston jako využívá našich chyb, no. Dvě přesilovky a teďka prostě to, co se stalo, jako. To bylo to, že brankář se nechce vracet, proč ne? No. A to bylo to, že prostě jako tam najednou byl Marchand úplně sám, že jo. To... Jako sorry, ale to taky nebylo úplně jako fajn. Ale dobrý, v pohodě, pojedem hrát, pojedem dál, třeba to ještě vyjde s tím otočením, samozřejmě na nějaký jako průměry jako hodnocení a zákroky a takhle, tak teďka se asi úplně nebudu moc koukat, protože to nebude dobrý, ale já chci hlavně vyhrát, takže asi to vyjde, budu jedině rád. Ale zase jo, sorry, ale jako Marchand zase mohl mít tady další gol, nebo respektive mohl tady dát gol, protože prostě tam byl najednou sám před brankou, jo. Vemte si, že třeba tady my jsme vystřelili, ale ten obránce tam ještě byl. Neříkám, že tomu zabránil, ale minimálně tam byl. Zatímco u nás, tak tam to teďka propadává. A to bylo za stavu 2-1, jo. Chápu, že teďka za stavu 3-1 se to možná ještě otevře trošku víc. A tím pádem pro Boston to může být potom ještě trošku lepší na tady tyhle ty úniky. Ale za stavu 2-1, když to byla druhá třetina, tak si myslím, že to bylo hodně jako předčasný to nějak jako otevírat tu obranu. Jestli se to vůbec dalo brát jako otevřená obrana, já si myslím, že to prostě byla hlavní chyba.
Takže těžko říct. Posledních pár vteřin druhé třetiny. Uvidíme, jestli ještě vystřelíme. Zase backend, jako asi z toho jako střela byla zajímavá, ale mně se ty backendy úplně nezdají. Tak, co reakce trenéra? Pozice B minus. Jo, a týmová hraje C plus. Neustálý pohyb puku, kontroluješ puk a rychle ho rozdáváš svým spoluhráčům, máš tam tím rychle založit protiútoky. Jo, tak to dělám, ale ty přirávky dělám. Poziční hrou prej dobře a obdržené góly jako sorry, no. To, to za to nemůžu. Tak prostě evidentně musím ještě dál rozehrávat, aby jsem tu týmovou hru trošku jako pozvedl, což jako pokusím se, ale to taky úplně nezáleží na mě. Jako když se bude hrát daleko od mé branky, tak já tu týmovou hru asi nezlepším, že? To je na tom, že prostě musí přijít zákrok a v ten moment ten zákrok musí být jakoby v úzovkách tak jednoduchý, abych hnedka mohl ještě rozehrát, což je teda taková jako takový úkol neúkol, nebo respektive jako nevím, jestli ve všech situacích je dobrý rozehrávat, což jsme si určitě stokrát tady potvrdili a ukázali, jak to občas nevíde, ale trenér to chce, tak to bude mít. Pokud to půjde, tak bude jít i za branku samozřejmě, když já jsem strašně pomalej, takže to nevím, jestli je úplně dobrý nápad. A celkově to prostě zkusím nějak vymyslet. No. Ale jako za branku to je, museli bychom mít přesouvku, oni by museli vyhazovat, což se nestává. A zás prostě, tak já fakt nevím. Jo. Marchand 29. gol v sezóně, dneska druhej. A Theodor prostě, to mohl být na střídačce podle mě, ten tady prostě nemusel vůbec být, ten prostě neudělal vůbec nic, nezablokoval toho hráče, ani ho neatakoval těsně předtím, jo? Že by se mu prostě ten Marchand nějakým způsobem, pardon, Bergeron nějakým způsobem uvolnil, nic takovýho, prostě pohoda. Ne Bergeron, Marchand, já si tady ty dva pány pořád platí. Super, přesilovka. Nemyslím si, že se to v tomhletom případě jakkoliv změní. Upřímně, protože prostě Boston si nás prostě namazal na chleba a dělá se s náma fakt, co chce. Tady je obrovská chyba s rozehrávkou nebo s vyhozením a my toho stejně nevyužijeme. Teď bych potřeboval, aby normálně vyhazovali, že jo, Boston, ale bohužel to za tu naši branku tam ještě nikdy nedojde. Jako já nevím, jestli kdybych se šel porvat, tak možná by to taky tu týmovou hru zvedlo. Ale ono je to asi jedno. Jako, trenér mě stejně nepochválí, protože prohrajem. Bude říkat, že to byla moje chyba, že jsem si tady tyhle ty goly taky měl pohlídat. Hazování nám taky nefunguje, koukám. Prostě v tomhle tom zápasu je všechno špatně. Ale hlavně, že mě teda pochválil za pozici, to je vtipný, protože evidentně jsem tu pozici neměl dobrou, když jsem takhle dostal gól, ne? K zamyšlení tady tohleto. Ulmark si tam chce nechat tu jedničku do konce zápasu pouze. Nevím, jestli to teďka tím, že jsem zase vedl tu obtížnost, ale já jsem i předtím hrával na All-Star, že my jsme začínali teď tu sezonu na All-Star, takže jako já si nemyslím, že to tím. Mně přijde, že jako zrovna u toho brankaře ta obtížnost nehraje moc velkou roli. Takže jako v tomhle případě si myslím, že to je jako téměř jedno, na jakou obtížnost hrajete. Ale Boston prostě dneska dělá fakt jako dobrý ty góly, jo. Jakože z té pozabranky jako dobrá práce, no. To já prostě fakt jako nemám šanci moc vychytat. Přesilovka nám pomalu končí, moc jsme tam toho zatím nevymysleli, tak uvidíme, jestli teďka ten závěr. Vypadá to, že ne. Nám to prostě neprojde. Přesilovka nevyužitá, bohužel. Takže dneska dvě využitý, nebo respektive jedna využitá a dvě nevyužitý. A Boston se pomalinku, ale jistě blíží k vítězství. Tady si myslím, že jako by se museli dít hodně velké věci, aby jsme se případně zpátky do toho zápasu dostali. A to, tomu úplně nevěřím.
Mark chytá skvěle, Bosnu funguje útok, všechno jak má být. Tady si myslím, že to všechno vychází tak, jak potřebuju. A opak my se teďka nemáme šanci dostat k ničemu, tyjo. Jakože Boston teďka nestřílí, na druhou stranu oni nepotřebují teďka už úplně střílet. Takže tady se zase myslím, že jako i v jejich případě jako to, že teďka možná střílí o něco méně, tak vlastně tolik nevadí. Protože oni mají už nastříleno. Oni už udělali všechno pro to, aby to na ten zápas vyhráli. Uf, další tvrdý bodyček. A poté ztráta kotouče, ještě dobrý forček tentokrát. Pokračuj. 48 soubojů. A potom faul. A kde jinde, než v útočném pásmu. My dneska neděláme jiný fauly než v útočném pásmu, protože tam je to nejkritičtější samozřejmě. Tam se může stát tolik věcí a hnedka dostat góla, že prostě ty záchranné brzdy, to je potřeba. To je samozřejmě potřeba. Teď aspoň teda vyhraný v hazování, což je taky po dlouhé době. Což můžeme být rádi. Ale 7 minut před koncem už začínají i bučit fanoušci. Ulmark úplně mimo pozici, tam stačilo jenom vypálit doleva a týpek prostě si to vezme na backend a nic neudělá. Tak možná mi teďka trenér vynechá na pár zápasů a vůbec by mi to nevadilo, protože prostě tým se trošku potřebuje zvednout, bych řekl, jako dneska ten výkon not good enough. Jo, proč mám tu ruku tak divně? Viděli jste to, jak jsem to měl za sebou tu ruku? To bylo divný. Pasternák mi ještě gola nedal dneska, ne? Myslím. Chtěl by, určitě. By přijela. Nazdár! Tady to máš! No, vypadá to, že mu to snad nevíde, ale kdo ví. Ještě stále čas. Jo, jinak v komentářích a možná někde i v soukromých zprávách mě někdo z vás psal, jak to, jak přepínám, nebo jak se automaticky nastavuje to přepínání toho obrazu do toho útočního pásma, nic takového neexistuje. Je to tím, že prostě zmáčknete tady tuhle tu dotykovou plochu a tím se vám to přepne, jo, jenom abyste věděli. Není to ničím jiným. Není to nic složitýho, stačí pomačkat pár tlačítek a přijdete na to. Respektive stačí pomačknout jenom to jedno tlačítko nebo tu dotykovou plochu, ale přijde mi, že to je taková věc, na kterou byste klidně mohli přijít sami. Ale samozřejmě, když už mám to, tak vám klidně rád poradím. Ale nemůžu vám úplně poradit s tím, jak vám máte chytat, protože jak vidíte, tak Pavel Zacha se sem prostě přijede, napřáhne se, dá tady prostor našim, aby ho nějak zastavili, ti řeknou, ne, v pohodě, vystřel si. A je to gol. A to ještě skoro vypadalo, že to tam zkouší na teč, jo, teda by the way. On to hodil tak krásně k tyči. O tyčku. Jo, byl jste odvolán, tak jo, trenére. Myslím si, že to bylo super rozhodnutí 5 minut před koncem. Ach jo, musím to dokoukat, nebo musím? Musím, nebo jako mohl bych to teďka vypnout, jo, ale... Dobře, to se mě už dlouho nestalo, abych byl odvolený. Ale okej. Ale to asi nechci koukat. Myslím si, že v tomhle případě jako odsimulat zbylých 5 minut asi nic moc neznamená. Uvidíme, třeba tam nějaký gól ještě napadali, třeba jsme vyhráli v prodloužení nebo tak něco. Ale vzhledem k tady těm skleslým tvářím to asi úplně nedopadlo. Poslední zápas versus Boston, úspěšné zákroky 12 versus 17, procentální, jasně, 45-49, úspěšnost 0, úspěšnost 70%, to je super, to se povedlo. Tak co trenér, bude se se mnou chtít promluvit aspoň? Asi ani ne, co? Asi není potřeba. Počkej, kolik jsme teda prohráli, jsem se chtěl ještě podívat. Teď jsme prohráli z Calgary na samostatné nájezdy a předtím jsme teda prohráli 5-1, takže náš druhý brankář už dálný gól nedostal, tak to je krásný. Tomu samozřejmě přejeme. Tak, já to odsimuluji do dalšího zápasu, samozřejmě nevím, jestli ho úplně budeme teďka natáčet, jestli ho nebudu hrát za kamerou a bude to proti New Yorku.
na 19. pozici, my jsme na 23. Koukneme na body, myslím si, že tam by teďka nějaký body snad i být mohly. Jsou tam dva body, tak to třeba nějak využijem. Přemýšlím do čeho, tyjo. Dialog určitě ne, to je úplně napadat. Rychlost nechci, to je taky zbytečný. Viděl bych to něco takovýho, no. Tady ho nízko, lapačka nízko, mezi betony. Vykrývání úhlu, samostatné úniky. Možná tohle. Možná pojďme tady tohleto, plus případně asi tu lapačku nízko. Tam jsme dneska dostali jeden gól. Tak ať to trošku zlepšíme. Jinak furt máme celkový hodnocení 75, což prostě bohužel není úplně moc. Ale to se nedá nic dělat. Schopnosti další nemáme. Takže tak. Nepovedlo se to lidi dneska. Ale hold ne, každý den je posvícením. A já jsem furt v první sezóně, takže to, že prostě nevychytám úplně všechno, tak jako asi dává smysl. I tak si myslím, že se na mě Vegas docela spolíhají, až mi to vlastně překvapuje, kolik mám prostoru, protože vlastně ještě nejsme ani na konci sezóny. Jsme, teď to bude nějaký co, 2019, to je 2049, 53, ještě nejsme, 53, 43 dokonce, 44. 44. kole, takže tohle bude 45. kolo a tím pádem nejsme víceméně ještě ani zdaleka u konce sezóny. A my už máme na svém kontě 22 zápasů, takže prostě vidět, že jsme jako tu roli té dvojky asi jako dokázali obhájit. Na druhou stranu výsledky celého týmu nejsou úplně jako oslnivý, takže to asi dává smysl, že prostě trenér zkouší všechno možný. A to, že se nám bohužel prostě nedaří, se nedá nic teďka v tuhle chvíli dělat. Každopádně doufám, že jste si i tak užili tady tohleto video a uvidíme se zase samozřejmě příště u nějakého dalšího videa. Z největší pravděpodobností to bude s USíčkem, potom tady budou možná ještě nějaký unboxingy do konce tohoto roku, to znamená do Vánoc, a určitě potom nějaký další NHLka a podobně. Ale jak jsem říkal, jak jsem vám to tady popisoval, nemám to úplně málo, tak uvidíme, co všechno samozřejmě stihneme, ale pro tuto chvíli už je to všechno, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Čau!